Srimad Bhagavatam, 5th Canto, Chapter 1, The Activities of Maharaj Priyavrata, Text 13. Pátý zpěv Srimad Bhagavatam, první kapitola činnosti Maharáže Priyavraty, sloka 13. Translation. My dear Priyavrata, by the order of the Supreme Personality of Godhead, all living entities accept different types of bodies for birth and death, activity, lamentation, illusion, fear of future dangers, and happiness and distress. Můj milý Priyavrato, všechny živé bytosti přijímají na pokyn nejvyšší osobnosti božství různé druhy těl, aby se rodili a umírali, jednali, naříkali, podléhali iluzi, báli se budoucích nebezpečí a prožívali štěstí a neštěstí. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. One thing, just a comment, that these things are all related to the material world. In other words, the spiritual world, these things are not there. Takže takový komentář, že všechny tyhle věci se pojí s hmotným světem, v duchovním světě tohle není. They get different types of bodies for these things. Takže různé druhy těl dostávají pro tyhle věci. Means the spiritual world, these things are not there. V duchovním světě tyhle věci nejsou. Purport. Every living entity who has come to this material world has come here for material enjoyment, but according to his own karma activities, he must accept a certain type of body given to him by material nature under the order of the Supreme Personality of Godhead. Význam. Každá živá bytost, která je v tomto hmotném světě, sem přišla za hmotným požitkem, ale podle svých činností neboli karmy musí od hmotné přírody přijmout určitý druh těla podle nařízení nejvyšší osobnosti božství. As stated in Bhagavad Gita 3:27, Prakrite kriyamanani kunai karmani sarvashaha. Everything is being done by Prakriti, material nature, under the direction of the Supreme Lord. Bhagavad Gita 3.27 uvádí, že vše vykonává prakriti neboli hmotná příroda pod vedením nejvyššího pána. So it means that Prakriti, the material nature, enacts everything. Everything happens under material nature's control. Znamená, že všechno uskutečňuje prakriti, hmotná příroda, všechno se děje pod její vládou. The living entities, in other words, cannot actually execute anything. Že vlastně živé bytosti nemůžou ve skutečnosti nic dělat. They can desire. Můžou toužit. The living entities have the constitutional position of desiring. Živé bytosti mají to přirozené postavení, že touží. Free will. They can express their will. Mají svobodnou vůli, kterou můžou projevovat. But they're not independent even to execute their will. Ale nejsou nezávislé ani v tom naplňování té vůle. Man proposes, God disposes. Jakože člověk míní, Bůh mění. And God disposes through material nature. Maya dakshena prakriti suyate sacharatanam hetunanena konteya jagat viparivartate. The material nature is working under his direction and everything is going on under material nature. Bůh dělá věci prostřednictvím hmotné přírody, která funguje pod jeho vedením a všechno řídí. I'll give you an example. Dám příklad. How it works. A little child goes to an amusement park. Oh, you don't have amusement parks here, do you? Malé dítě jde do nějakého zábavního parku. Okay. So they have little cars. At least the big amusement parks, they have these little cars for children to ride, and they're connected on. They have their own track. Jako na Matějské pouti jsou ty autíčka, každé má svoji dráhu. So a little child gets on the car and he starts turning the wheel and stepping on the gas pedal. No a malé dítě sedne do toho autíčka, tam točí volantem a šlape na pedál. And he's having a wonderful time. A úžasně se baví. He's thinking, I'm driving. Myslí si, že řídí. And he turns the wheel and the car seems to go that way. A otáčí volantem a vypadá to jako, že auto jede právě tím směrem. It's going around, but his turning the wheel doesn't have anything to do with where the car goes. Ale to, jak s tím volantem otáčí, nemá nic společného, kam to auto jede. And he's stepping on the gas pedal, but it has nothing to do with how fast the car goes.
A šlape na plyn, ale vůbec to neznamená, jak rychle to auto pojede. It's already prearranged. To už tam je předem stanovené. But he's having a good time thinking he's driving. No, ale to dítě se velice dobře baví a myslí si, jak řídí. So that's what this verse means. The living entities are thinking, I'm driving, I'm doing everything. A to právě znamená tenhle verš, že živá bytost si myslí, já řídím a všechno dělám. But it's already preorganized by material nature. A to už je předem zorganizované hmotnou přírodou. That's why astrology works. Proto taky funguje astrologie. Because it's already preorganized. Takže už to je všechno předem organizované. It's preordained. When a living entity gets a body, it's already planned out how long it will live, where it will go, whether it'll get married, whether it'll have money, disease, all these things are planned. To je předurčené, když živá bytost dostane tělo, tak jak dlouho bude žít a kam, kde bude a jak bude mít peníze a jestli se ožení. So, if you know how to read the chart, then you can find out what's going to happen to each body. Takže když člověk umí číst v těch horoskopech, tak může vědět, co se s daým tělem stane. That means that the universe is going on with intelligence. There's a plan. To znamená, že celý vesmír se hýbe podle inteligence, je tady nějaký plán. It's not happening by accident. A neděje se to náhodou. It's all planned out where every soul will go. Every soul is put exactly in the right body according to his karma. Všechno je naplánované, kam se která duše dostane přesně do kterého těla podle své karmy. Karmani nirdahati kintu chu bhakti bhajan. According to his desires and according to his actions, he gets a particular type of body. Podle svých tužeb a svého jednání dostane určitý druh těla. It's all arranged by the demigods. Všechno to zařizují polobozi. Yamaraj is the chief in charge of these types of things, and he has many assistants, and they're arranging for the souls to go into the different bodies. Yamaráč je hlavní šéf v těchto záležitostech a má hodně asistentů, kteří jim pomáhají určit, kam které živé bytosti půjdou do kterých těl. Human form of life is unique in the sense that when one reaches human form, by his desires and his actions, he can change, you could say, the normal flow. Lidský život je jedinečný tím, že když osoba dostane lidské tělo, tak svými touhami a činnostmi může změnit takový jako předem daný chod věcí. Because the normal flow is that the soul goes up from one species to another in the hierarchy. Normálně to probíhá tak, že duše putuje z jednoho druhu do druhého, z nižšího do vyššího podle hierarchie. But when he reaches human form, he is given the opportunity now to choose whether he wants to continue going up, stay the same, or go down. A když dostane lidskou podobu, tak se může rozhodnout, jestli chce pokračovat v cestě nahoru, nebo jít dolů, nebo zůstat na stejné úrovni. But still, the living entity is under the control of material nature. Ale pořád je živá bytost pod vládou hmotné přírody. But how he deals with the material nature will determine his future. Ale jak vychází s tou hmotnou přírodou, to předurčí její další budoucnost. In other words, if he desires, well, I want to think about Krishna. Takže když si přeje, já chci myslet na Krishnu. So what happens? Co se stane? Well, material nature, she has to agree because the Supreme Personality of Godhead is her Lord. So if the living entity wants to think about Krishna, Krishna wants that. Takže hmotná příroda s tím musí souhlasit, protože Krishna je její pán, takže pokud on si živá bytost přeje myslet na to, Krishna si to přeje taky. So she has to agree to allow that. Takže ona musí souhlasit s tím, že to umožní a dovolí. She can't disobey the order of the Lord. Nemůže neuposlechnout nařízení pána. Of course, it's her duty to keep the living entities entangled or entrapped in the material energy. Všem její povinností je udržovat živé bytosti zapletené v hmotné energii. Just like
a prison warden, his duty is to keep the prisoners in the prison. Jako ty strážci ve vězení mají za povinnost udržovat vězně ve věznění. He's supposed to give them trouble. A mají jim dělat problémy. He doesn't treat them very nicely. Nechovají se k ním moc pěkně. Get in the cell, stay there, don't move. Tamhle zalez do celý a zůstaň tam a nikam. Get out now, break these rocks. A teďka pojď ven a tady rozbíjej ty kameny. It's not very pleasant. Tak to není moc příjemné. But it doesn't mean he's necessarily an unpleasant person. A to nemusí nutně znamenat, že to je nepříjemná osoba. He's doing his duty. On jenom plní svou povinnost. And if he gets the order from higher authority, okay, let this one out, then he goes, opens the door, says, you're free now. No, když dostane zhůra nařízení, že někoho má propustit, tak mu otevře a řekne, dobře, teď jste svobodný. He may even apologize for having treated the prisoner roughly. Třeba se jí někdy může omluvit, jak se k tomu vězni choval hrubě. He apologizes, I'm sorry I had to treat you so roughly, but it was my duty. Tak já se omlouvám, byl jsem na vás hrubý, ale to byla moje povinnost. So material nature, she's Prakriti or Maya, she's a devotee of the Lord. She's simply carrying out her orders. Prakriti nebo Maya, hmotná příroda, je oddaná Pána, která jenom plní jeho nařízení. But the living entities are firmly under the control of Maya. Ale živé bytosti jsou jednoznačně pod vládou Máji. There's only one way to get out of the control of Maya, and that is to surrender to Krishna. A je jenom jeden způsob, jak se vymanit z té vlády Máji, a to je odevzdat se Krishnovi. If one surrenders to Krishna, then Krishna gives the order, okay, Maya, let them free. Když se někdo odevzdá Krishnovi, tak nařídí Krishna Máje, teďka ho propust, už je svobodný. Continue. Modern scientists do not know why there are varieties of bodies in 8,400,000 forms. Takže význam pokračuje. Moderní vědci nevědí, proč existuje 8 400 000 rozmanitých tělesných podob. Is that a correct statement? Je to správný výrok? You can ask a scientist sometime. You can do an experiment. Ask them, scientist, can you tell me why there are 8,400,000 species? Můžete takový dělat pokus, že se zeptáte vědce, pane vědec, proč je 8 400 000 druhů života? They have a saying, they say, we don't answer questions like why. We just say how. No, oni říkají, my neodpovídáme na otázky proč, my říkáme jenom jak. They say why we leave to, the religions and the things like that. A ty otázky proč necháváme na náboženstvích a takových záležitostech. We just tell how. My jenom řekneme jak. That's not perfect science then. A tak to ale není moc dokonalá věda. No, the perfect science, philosophy or religion, that's the perfect science. Takže filozofie, náboženství, to je dokonalá věda. Because it tells how and why. Protože říká jak a taky proč. Don't you want to know why? Nechcete vědět proč? If someone's beating you, don't you want to know why he's beating you? Když vás někdo bije, tak nechcete vědět, proč to dělá? Will you be satisfied just to know how he's beating you? Jenom vás uspokojí, když budete vědět, jak vás bije. He's beating you and the speed of the stick is 114 kilometers per second. Když vás bije nějakou tyčí a její rychlost je 114 km za sekundu. And that time it was a little faster, and that time was 115 kilometers. That time. Teď v tuhle chvíli to bylo rychlejší, to bylo 115 km. Will you be happy to know how fast you're getting hit? To budete z toho mít radost, že budete vědět, jak rychle vás praštil? No, you'll want to know why is this happening to me? Spíš budete chtít vědět, proč se mě tohle děje. Not only that, but how can I get free from it? No a tak kromě toho tak ještě, jak se od toho můžu oprostit. So they're dealing with how, and their how also is not very complete. Takže oni jenom se zabývají tím jak a ani to není moc úplné. Most of the time their how is perhaps and maybe. Často to jak je možná pravděpodobně. Or scientists now know. Nebo vědci teď vědí. Or in our opinion. Nebo podle našeho názoru. Etc. That's their how. And then they don't know anything about why and how to get free from it. Takže to je to jejich jak a nevědí proč a nevědí, jak se od toho prostit. So look at our science. We know how perfectly, we know why perfectly, and we know how to get out of it perfectly.
Takže se podívejte na naši vědu. My víme, jak dokonale a proč dokonale a jak se od toho prostě taky dokonale. So which do you prefer then? Which science? Takže co myslíte, že je lepší, která věda? Prabhupada whenever people would ask, so tell me about your religion, he said, it's not a religion, it's a science. Když Prabhupádu vyzvali, tak nám něco řekněte o vašem náboženství, tak říkal, to není náboženství, to je věda. Science means to understand everything perfectly. Věda znamená všechno chápat dokonale. And how can you understand everything perfectly better than to hear from the person who has arranged everything and is controlling everything? Jak byste mohli všechno vědět dokonale líp, než když budete poslouchat toho, kdo všechno zařídil a řídí? Krishna is the Lord. He's the source. Aham sarvasya prabhavo matak sarvam pavartate. He creates the material world. He maintains it. He annihilates it. He knows everything about it. Krishna je pán a zdroj, on tvoří hmotný svět, udržuje, zničí a ví o něm všechno. Andantarasta paramanu chayantarastam. He's within every atom. Therefore he can tell you what's going on in every atom. On je v každém atomu, tak vám může jí říct, co se děje v každém atomu. How can you get better information than that? Tak jak byste mohli dostat nějaké lepší informace než tyhle? One source, one person who's everywhere, all pervading, and he can tell you everything that's going on everywhere. Jedna osoba, která je všude přítomná, může vám říct všechno o tom, co se děje všude. He says, I know everything in the past, I know everything in the future, I know everything in the present. On říká, já vím všechno z minulosti, všechno z budoucnosti, z přítomnosti. And he's willing to reveal all that to his sincere devotees. A je ochotný to vyjevovat svým upřímným oddaným. You want to know about the universe. So, Krishna created the universe, he's maintaining the universe, he can tell you everything. Jestli chcete něco vidět o vesmíru, tak Krishna ho stvořil a udržuje a ví o něm všechno. Může vám říct. And some of that information is given in the Vedas. Některé z těch informací jsou dané ve Védách. Not everything. Ne všechno. But much information is given in the Vedas. More than any other place you'll find knowledge. Takže je tam hodně informací je ve Védách, víc než kdekoliv jinde byste mohli najít. For example, the scientists, they're trying to figure out about the universe. Jako se vědci snaží například zjistit, jak to je s vesmírem. Now here they are, situated on one little planet, which is like a speck in the universe. Takže oni tady jsou na jedné malé planetě, která je jenom takové smítko v tom celém vesmíru. And they have their little eyes, these little eyeballs. A mají tyhle ty malé očička, with their retinas. Ty načervenalý oční bulvy. Yeah. And they're trying to, see what's going on in the universe. The eyes can't even see very far. A teď se snaží vidět, co se kde děje ve vesmíru a ani moc daleko nedohlídnou. And they're writing books, about the universe. This is how it's working. And they have the audacity to write books about how the universe began. Píšou knížky o vesmíru a ještě mají tu troufalost dokonce psát o tom, jak ten vesmír začal. Just think about that. How audacious that is. They're living only for the last 50 years or whatever, and they're writing books about what happened, they don't even know when it began, but still they're writing a book about when they think it may have begun. Takže vidíte, co to je za troufalost. Oni tady žijou nějakých 50 let a teď píšou o něčem, co se stalo, ani nevědí kdy a ani nevědí jak a píšou o tom. If you go to the planetarium, the biggest planetarium in the world, they'll tell you the day. They say the universe began on Tuesday at 4:30 p.m. or something like that. Když půjdete do největšího planetária na světě, tak oni řeknou, vesmír začal v úterý ve 4 odpoledne. And people are paying for that and accepting, yes, that's when the universe began. A lidi za to platí a přijímají tohleto, takže takhle to začalo. But no one thinks, they don't ask, how do you know when it began? A nikdo se jich neptá, jak to víte, kdy to začalo. Where is your scientific evidence? Kde proto máte vědecký důkaz? No, it's just speculation, that's all. To jsou jenom spekulace a nic jiného. But we have information specifically because we're hearing from the person who created it and from the first created being, Brahma.
Ale my máme konkrétní informace, protože nasloucháme tomu, kdo to stvořil, a taky první stvořené bytosti, kterou je Brahma. Those are the only two witnesses. To jsou jediní dva svědkové. Before there was Shiva, before there was Brahma, before there was Indra, there was Vishnu. Předtím, než byl Shiva, Brahma, Indra, tak byl Vishnu. And then Brahma was the first created being. So he can tell us a lot about what happened because he was the first one. A Brahma byl první stvořená bytost, tak nám může hodně říct, co se dělo, protože on byl první. And you ask the scientist, so what do you think about Brahma? A tak se zeptáte vědce, a co si myslíte o Brahmovi? They say, who? Oni řeknou, kdo? They never heard of Brahma. O Brahmovi nikdy And they're neslyšeli. scientists. A jsou to vědci. They never heard of the first person in the universe. A nikdy neslyšeli o první osobě ve vesmíru. They never heard of the creator. You say, have you heard of Krishna? A neslyšeli o stvořiteli. So Slyšeli who? jste o Krišnovi? O kom? Who? Kdože? No, never heard of Krishna. Nebo o Krišnovi jsem nic And they're neslyšel. scientists. To jsou vědci. And they'll give their speculation. The universe came out of the void. No a teď dávají svoje spekulace, jak vesmír vzniknul z prázdna. This is their science. A to je jejich věda. So science means there has to be some theory, then experiment, then proof. A věda znamená, že musí být teorie, nějaký pokus a důkaz. Can you show us a universe coming out of the void? Can you make an experiment and show us that? Tak můžete nám ukázat, jak vesmír vzniká z prázdna, udělat nějaký pokus, který to ukáže? Can you do it? Můžete? No? Then it's not science. A jestli ne, tak to není žádná věda. So why are you taking the title of being a scientist? Tak proč si necháváte říkat, že jste vědci? You cannot prove that universes come from voids. To nemůžete dokázat, že vesmír vzniknul z prázdna. Can you even prove there's a void? Můžete dokázat existenci vůbec nějakého Can you prázdna? show us a void? Můžete nám ukázat prázdna? There's no void, and there's no universe coming out of the void, and that's what you're teaching in the schools, and that's what you get your degrees in. Takže prázdno není, z prázdna nic nevznikne, ale o tom se učí ve školách a za to dostáváte svoje tituly. This is gross cheating. Tak to je těžké podvádění. And they're misleading the whole world into believing that there's no controller, Anishvaram. Takže celý svět matou, aby si myslel, že žádný vládce není. And from that, you may say, well, what difference does it make anyway? No a stejně o co tady vlastně jde. It's a big difference. Because if you think there's no controller and there's no God, then you can do whatever you like and it doesn't matter. There's no karma, there's no next life, there's no soul. No ale jde o hodně. Pokud není žádný vládce Bůh, tak to znamená žádná karma, můžete si dělat cokoliv chcete, není žádná duše, žádný život po smrti. You can open a slaughterhouse and kill so many cows and it doesn't matter. Můžete otvírat jatka, zabíjet mnoho krav a nic na tom nezáleží. If you find it inconvenient to maintain the child that you've conceived, then you can just abort it. Když se vám nechce starat se o dítě, které jste spočali, tak ho můžete potratit. You can do whatever you like and it doesn't matter. Můžete dělat, co chcete a vůbec na tom nezáleží. Very dangerous, this modern science. Takže tahle moderní věda je velice nebezpečná. Continuing in the purport. Význam pokračuje. The fact is that all these bodies are ordained for the living entities by the Supreme Personality of Godhead according to the living entity's desires. Skutečnost je taková, že všechna tato těla přiděluje živým bytostem nejvyšší osobnost božství podle jejich tužeb. He gives the living entities freedom to act as they like, but on the other hand, they must accept a body according to the reactions of their activities. Pán jim dává svobodu jednat, jak si přejí, ale na druhou stranu jsou nuceni přijmout tělo, které odpovídá reakcím za jejich činnosti. Thus there are different types of bodies. Proto existují různé druhy těl. Some living entities have short durations of life, whereas others live for fantastic durations. Některé živé bytosti mají život krátký a jiné fantasticky dlouhý. Every one of them, however, from Brahma down to the ant, acts according to the direction of the Supreme Personality of Godhead who is sitting in everyone's heart.
Ale každá z nich od Brahmy až po mravence jedná v souladu s pokyny nejvyššího pána, jenž sídlí v srdci každého. As confirmed in Bhagavad Gita 15:15, Sarvasya chaham hridi sanivishto matak smritir jnanam apohanangcha. I am seated in everyone's heart, and from me come remembrance, knowledge, and forgetfulness. To potvrzuje Bhagavad Gita 15:15, sídlím v srdci každého a ode mě pocházejí vzpomínky, poznání a zapomnění. It is not a fact, however, that the Supreme Personality of Godhead gives direction to certain living entities in one way and other living entities in another way. Ovšem není pravda, že některým živým bytostem Pán udílí pokyny jedním způsobem a dalším nějak jinak. That means that doesn't give preferential treatment to one soul. A to znamená, že on nedává žádné preference nějaké jedné duši. He says, I am equal to all. I am not partial to one soul. Říká, já jsem stejný ke všem a nenadržuji některé duši. If a soul that's born in the family of demons acts nicely, then Krishna will reward him. Pokud se duše narozená v rodině démonů chová pěkně, tak ji Krishna odmění. And if a soul born in the family of devotees misbehaves, he'll be punished. Když se duše narozená v rodině oddaných chová špatně, tak bude potrestaná. Even the Lord will punish his own son if he deserves to be punished. Pán potrestá i vlastního syna, pokud si to bude zasluhovat. So he's neutral. He's seated as though neutral, like a high court judge has no preferences for any of the persons who are brought into the court. Takže on je neutrální jako soudce nějakého soudu, který nenadržuje žádným bytostem, nemá pro ně nějaké přednostní práva. And it doesn't make any difference what one's past is. In other words, one may have performed, there's a nice verse. Api ched papebhyo sarvebhyak papayonaya sarva jnana plavenaiva vrijinam santarishasi. That even if you are the most sinful of all sinners, if you are situated in the boat of transcendental knowledge, then you can be liberated. Takže ani nehraje roli, co ta osoba dělala dřív, může být nejhřešnější z hříšníků, ale když je na lodi transcendentálního poznání, může dospět k osvobození. Even if you're the most sinful of all sinners, if you surrender to Krishna, you'll be protected. I nejhříšnější z hříšníků, když se odevzdá Krishnovi, tak bude dostávat ochranu. Look at Ajamil. Ajamil was so sinful, but he chanted the name. He chanted the name of Narayan, and he was liberated. Jako Ajamil byl tak hříšný, ale jenom volal jméno Narayana a získal osvobození. Even chanting the name of Narayan is sufficient. Stačí už jenom pronášet jméno Narayana. So this chanting is considered to be one of the most important aspects of devotional service. Takže tohleto pronášení svatých jmen je jeden z nejdůležitějších aspektů orné služby. Chanting the name. Krishna, he remembered Draupadi. She was calling out the name of Govinda in her distress. And Krishna said, I'm always remembering that she called out my name. I'm always indebted to her. Jako Draupadi volala na Govindu, když byla v tísni a on říká, já na něj to nemůžu zapomenout, jak na mě volala, já jsem jí pořád zadlužený. Continuing in the purport. Pokračujeme význam. The truth is that every living entity has a certain desire and the Supreme Lord gives him a chance to fulfill it. Skutečnost je taková, že každá živá bytost má určitou touhu a Pán jí dává příležitost, aby ji mohla naplnit. The best course therefore is to surrender unto the Supreme Personality of Godhead and act according to his desire. One who does so is liberated. Nejlepší je tedy se odevzdat nejvyššímu Pánu, osobnosti božství a jednat v souladu s jeho touhou. Kdo to dělá, je osvobozený. He gives the living entities free will. You can do whatever you like, but then he gives instructions. Best thing is, if you want my advice, is do what I want. Surrender to me. Takže on dává živé bytosti svobodnou vůli, můžeš dělat, co chceš, ale já ti radím, že nejlepší je dělat, co já chci, odevzdat se mně. If you don't surrender to me, if you do what you like, then you have to take the consequences according to the material nature.
Když se mě nebudeš chtít odevzdat a budeš si dělat, co chceš, budeš si muset nést důsledky podle hmotné přírody. And the consequences according to material nature are very stringent. A tyhle ty následky dané hmotnou přírodou jsou velice přísné. For example, if you're walking down the street and you step on some bugs, you have to pay for that. Už jenom když jdete po ulici a šlapete na nějaký hmyz, tak se to musíte platit. You have to get smashed. Bugs? Smashed. You have to get smashed also. Že taky vás musí něco rozdrtit. It's very, very stringent laws. Takže to jsou velice přísné zákony. If you, what is it said? That if you eat the cow, if you kill a cow, you have to take birth as a cow, as many hairs as there are in the back of the cow. Jako když zabijete krávu, že pak musíte se rodit tolikrát, kolik má chlupů na hřbetě. You can't say I didn't know. Nemůžete říct, to jsem nevěděl. Ignorance is no excuse. Nevědomost neomlouvá. Even the child, when he puts his hand in the fire, it gets burned. He can't say I didn't know. Jako i dítě, když strčí ruku do ohně, tak se popálí a nemůže říct, já jsem to nevěděl. King Nriga was a very pious person, but accidentally he gave the same cow twice to two different Brahmins, and he had to become a lizard because of that mistake. Jako král Nriga byl velice zbožná osoba, ale omylem dal krávu dvakrát různým brahmanům a pak se za to musel narodit jako ještěrka. So Krishna gives you that choice. You want to deal with nature, go ahead. You can get lots of enjoyment, but you can get lots of suffering also. Takže Krishna dává tu možnost, jestli chceš se nechat řídit hmotnou přírodou, tak prosím pokračuj, ale můžeš mít hodně požitku a taky hodně utrpení. And that's described here. This sukha and dukkha. This material pleasure and material distress. Takže o tom je tady sukha dukkha, je hmotné štěstí a hmotné neštěstí. Sukha and dukkha, that refers to the material world. Sukha dukkha se týká hmotného světa. The real pleasure is ananda. That's the spiritual pleasure which goes on increasing and has no dukkha, no bad side. A skutečná blaženost je ananda, duchovní, která pořád roste a nemá žádnou špatnou stránku. So when the materialists hear that the pleasure is unending and unlimited, they say, "Oh, it sounds too boring now." Když materialisti slyší o nekonečné, nepřerušované blaženosti, tak řeknou, to zní nějak nudně. They say we like the distress because it adds some spice to the pleasure. Říkají, no my máme rádi to utrpení, to dodá nějaké takové koření té radosti. They say that because they have no other choice. Tak to říkají, protože nemají na vybranou. But if you actually test them on it, say, so you really like the dukkha, huh? You really like those distresses. Když to budete zkoušet, opravdu máte rádi to utrpení a neštěstí. They spice up your life, huh? Tak vám to koření život teda. How would you like some cancer spice today? How would you like to find out? You go to the doctor and find out you have cancer. Some nice spice. Chtěli byste nějaké rakovinové koření, jakože půjdete za doktorem a on vám řekne o rakovině a to bude dobrý koření. And tomorrow the spice will be that all of the money that you invested in the stock market, it's all gone now. All your stocks, they went down to spice up your life. No a zítřejší koření bude, že všechny peníze, co jste investovali někde na burze, tak najednou ztratíte to. To vám okoření život. And then you find out the next day, some more spice, that your child was killed in a car accident. No, spice up your life. A další den vaše dítě umře při autonehodě, zase další koření. You like this? Tak to se vám líbí? Spicy. To je to dobrý, so ne? they say it, but they don't, because they cannot imagine that pleasure could be unlimited, because the pleasure they have experience of is always limited and it has the dark side. Takže oni to říkají, protože si nedovedu představit, že by mohla být nějaká radost, blaženost nekonečná. Jejich radost má vždycky svou špatnou stinnou stránku. Their idea of pleasure is, I found a beautiful girl and I just met her and I'm having a good enjoyment with her. Já jsem zrovna se seznámil s pěknou mladou dívkou a mám s ní pěkný požitek. I'm enjoying myself. Tak si užívám. And I'm hoping she doesn't have AIDS. No a doufám, že nemá AIDS. That's their pleasure. Tak to je jejich požitek. There's always a dark side to it. There's always the flip side, the miserable side. Vždycky to má nějakou temnou stránku, nějaké utrpení. So they don't know that there's a pleasure
It goes on increasing. Anandam buddhi vardhanam goes on increasing unlimitedly and full of variety. Že oni nevědí, že je nějaká blaženost, která nekonečně narůstá, je plná rozmanitosti. No dark side. Bez temných stránek. Any questions? Nějaké otázky? Oni jsou dva druhy Krishny, hlavně vedlejší, které se stavují na duchovní svět a které se stavují na materiální svět. A proč přispívání třeba, nebo když říkají Bůh, nebo takhle, že se nedostanou do duchovního světa, když pronáší tyhle jména Boha. A když pronáší jména Krishna, Govinda, který má zábavy tu jména duchovní světa, máme z toho tam. Proč to je, se ptáš? Že jsou druhotná jména, která když se zpívají, tak nevedou do duchovního světa a ta prvotní jména nás dovedou do duchovního světa. That there are two kinds of names of the Supreme Lord, and these primary names refer to the spiritual world, and when we chant those names we can go to the spiritual world, but then there are these secondary names like God, and which refer to the material world, and those who chant these names, they must stay here. Why is it so arranged? Anyway, we chant Hare Krishna, and that's the mukhya name. That's the number one primary name. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna je mukhya jméno, to je prvořadé. To that verse that you quoted, Apiche Suranachulo. Apiche. It's almost bound as the same. That wasn't the verse? Apiche, a different verse. Even if you're considered to be the most sinful of all sinners, if you're situated in the boat of transcendental knowledge, you can be liberated. Citovaný verš byl, i když je nejhorší z hříšníků na lodi poznání, transcendentálního poznání, tak může být osvobozen. That when Rama or Bhakwan had this discussion with Srila Prabhupada, after that when he left the room, Prabhupada asked the question, do you know this particular verse? Je tomu podobný ten verš Apiche Suduráčáro, se kterým je takový příběh, že Bhakti Tirtha byl u Prabhupády a Brahma Tirtha. Okay. A Prabhupád říkal, znáš tenhle ten verš Apiche Suduráčáro? He said, no, Srila Prabhupada, what is it? Tak on říkal, no neznám, co to je, Srila Prabhupada. Then Prabhupada quoted the verse to him in English. Prabhupada mu ten verš citoval v angličtině. And then Ramatirtha said, Srila Prabhupada, that verse is haunting me since many years. Giving me trouble since many years. A on říkal, no Prabhupada, ale s tímhle veršem už mám problém mnoho let. I studied this verse in the university and I asked my teacher, how is it possible? Either you're a sinner, then how can you be rightly situated? And how, if you're rightly situated, how can you be sinner? How does it go together? I never understood this. I was always in doubt of this verse. Já jsem se to učil na univerzitě a tam jsem se ptal profesora, jak je možné, že i když je někdo prostě hříšník, tak může být dobře umístěný, jak tohle to jde dohromady. Prabhupád mu vysvětlil tenhle verš. A ten Brahmatirtha říkal, jako Prabhupádo, jak si věděl, že to mám v hlavě už spoustu let. Prabhupád říkal, no Krishna mě to řekl. Jai Prabhupada. Jasně předurčeno, takže už je to předurčeno, že někdo potká oddané, že začne číst Prabhupádovi knížky a to začne myslet. If everything is predestined, is it also not predestined that one will meet devotees and start to read Prabhupada's books and start to chant? The living entity has a choice. Živá bytost si může vybrat, how he responds to different things. Jak na určité věci bude reagovat. He may, according to his past karma, he may get the opportunity due to some good fortune or good pious actions. He may get a chance to come in contact with Krishna consciousness to some degree.
podle své minulé karmy nějakých božných činností může dostat tu příležitost přijít do styku s vědomím Krišny do určité míry. But now he gets a choice how he will respond to that. A teď je na ní, jak na to bude reagovat. If he takes their good association and hears from them submissively, then he can become a devotee. Jestli přijme dobrou společnost a bude pokorně naslouchat, tak se může stát oddaným. If he offends them, then it will be more difficult. A pokud bude je urážet, tak to bude těžší. So, the situation we're given, just like if you're on an airplane, so your airplane is going to a particular place. It's already predestined. It's going to, say, Bogota, Colombia. Takže když jsme v letadle, tak je předem už jasné, kam to letadlo poletí, někam do Kolumbie. That you can't change. A to se nemůže změnit. You're on the plane, that's where it's going to go. Jste v letadle, takže tam poletíte. But while you're on the plane, you have choice what you want to do. Ale během toho, co jste v tom letadle, tak si můžete vybrat, co chcete dělat. For example, if while you're on the plane you think, oh, I'll pickpocket my person sitting next to me, I'll take his billfold. Jako můžu třeba v tom letadle ukrást sousedovi z kapsy mobil. So then, if you get caught, then when you arrive, you're put in prison and you suffer. No, pak když vás u toho chytí a doletíte na místo, tak vás dají do vězení a budete trpět. Or you may meet the person next to you, make good friendship, make a business connection, and it may help you in your business make a lot of money. Nebo se sousedem můžete spřátelit a navázat obchodní spojení a pomůže vám vydělat hodně peněz. You're predestined to go to Bogota. Now, what happens in Bogota and on the way there, that's up to you. Takže předurčeno je, kam poletíte, ale co se stane cestou, to závisí na vás. Maybe I missed something, but earlier when you were talking about this point about that everything's predestined, you used the example of the child who has this car, the amusement park, right? And everything's already, how do you say, directed what this car is doing. It's going to go this way or that way, but he's playing. He thinks he's driving, moving the steering wheel, etc. So that seems to indicate that the living entity has no discretion whatsoever, or no choice whatsoever, no control at all. And it seems to indicate that therefore he has no responsibility because it's already planned out, it's already predestined, so he's just going along with the way things are going. Že si dával ten příklad autíčka na pouti, které už je všechno nastavené a i když může točit dítě volantem, tak stejně už je jasné, kam to pojede. To by znamenalo, jako, že už všechno je předem dané a znamená to, že není žádná zodpovědnost vlastně. He's not able to change what is supposed to happen to him according to nature, but and the particular example we gave there was that the living entity thinks that he's doing things, but actually it's going on by material nature. But how he responds and how he behaves, that will cause his own reactions. How he deals with what happens to him. Takže nezmění věci, které jsou předem dané, ale tenhle příklad jsme dávali, protože ve skutečnosti ty věci dělá hmotná příroda, to, co si myslíme, že děláme my, ale jak budeme reagovat na určité situace, to závisí na nás. So, he is responsible for his own activities, but things that happen to him, he cannot control. Takže jsme zodpovědní za své činnosti, ale nemůžeme ovládat, co se nám stane. The analogy of the child in the car. Well, that particular analogy was just to show that the living entity is thinking that he's doing things when actually it's all carried out by nature. To přirovnání dítěte v autíčku je o tom, že si živá bytost myslí, jak dělá věci, ale ve skutečnosti to dělá příroda. For example, he thinks he's making money. Třeba si myslí, jak vydělává peníze. That's a common misconception. To je běžné, jako mylné představa. I'm working and I'm making money. Já pracuju a vydělávám peníze. But he doesn't know that from his previous life he already has a trust fund, a karmic trust fund, which he's going to get. Ale neví, že už má z minulého života karmický jako fond, který získá. He's not going to get more or less than he's destined to get. A nezíská víc nebo méně, než má předurčeno.
But he's thinking that I went and I worked hard this week and now I'm getting the money. A myslí si, no teď jsem těžce pracoval, tak dostávám peníze. But that's not the real cause. Ale to není ta pravá příčina. It's already planned out that he's going to get a certain amount of money and a certain amount of sense gratification, and he can't change that. Takže to je naplánované, že dostane určité množství peněz a smyslového požitku a to nemůže změnit. He can commit suicide, that much he can do, but that's also against the law. And he'll be punished for that. Může spáchat sebevraždu, to může, ale to je taky proti zákonu a za to bude potrestaný. If he doesn't want to accept the system, the enjoyment and the suffering that's set up for him, he can commit suicide, but then he has to suffer more. Nechce přijmout ten systém radosti, utrpení, který má daný, a tak spáchá sebevraždu, ale pak trpí ještě víc. Tam na stádiu Danavir, slyšel jsem dva názory. Jeden, že je to stádium, kdy se očišťujeme anál, a druhý, že už je to stádium, kdy jsme očištěni anál. Takže jak se to rozuměl? He's heard two explanations of the anartha-nivriti stage, and one is that it is a stage of getting purified of our anarthas, and the other explanation is that it is a stage of already having gotten rid of anarthas. So which is the proper understanding? Well, maybe that's not exactly on the point. Maybe we could discuss that. My jsme možná mohli diskutovat někdy jindy, že se to netýká tady toho tématu. Okay. Stop there. Srimad Bhagavatam ki jai. Danavir Maharaj ki